Dobrý večer, vážený, nebo podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je vysokoškolský pedagog, publicista Petr Žantovský. Pane Žantovský, já vám přeji dobrý večer a vítejte opět po nějakém čase na vlnách Svobodného rádia na studiu Beta. Dobrý večer, pane Kapale, zdravím vás, zdravím naše posluchače, posluchačky. Jak říká jeden kolega na jiném rádiu, ať už jsou v tom širém světě kdekoliv. Internet je zázračný nástroj dorozumění, takže se můžeme dočkat toho, že nás bude poslouchat někdo z Jižní Ameriky, nebo z Asie, nebo třeba z Vyvarské Bytýšky, nebo odkudkoliv. A podstatné je, že jsou to naše lidé, že si rozumíme a já je všechny zdravím. Máte pravdu, poslouchají nás opravdu lidi z celého světa. Jsou to většinou naši občané, kteří tam žijí mnohdy mnohá léta a poslouchá nás například náš velmi dobrý posluchač, který mě zásobuje informacemi o Austrálii, tak ho zdravím do Melbourne a posluchačka ze Spojených států. Zkrátka všude nás poslouchají, někdo přímo, někdo se záznamu, to podle toho časového pásma. A já myslím, že nás poslouchají i jiní lidé, tady v Praze třeba, tady nás poslouchá spousta lidí, jsou za to placeni, aby nás poslouchali, aby zaznamenávali, co říkáme strašného. A tak i ty zdravím, pochopitelně. To jsme měli na minulém režimu takový krásný zlozvyk, že když jsme si telefonovali s nějakými kamarády, něco takového, co nebylo úplně košer, z hlediska oficiálního myšlenkového statutu, tak jsme vždycky zvedli ten telefon a pozdravili jsme nejprve toho profesionála na třetí lince a říkali jsme dobrý den, pane majore, nebo pane poručíku, to jsme rádi, že zase se tady slyšíme. Vy nás slyšíte, my vás ne, ale víme o vás. Zdravíme vás. Tak já zdravím i tyhle ty. Ano, věřte tomu, že nás poslouchají lidi za peníze. Já tomu vždycky říkám, že to jsou lidi, kteří nás poslouchají za peníze. Takže... A je to hezké být za to placen. Víte, co je? Víte, jak já bych měl radost, kdyby mě někdo platil za to, že poslouchám štvavé vysílačky. To by byla radost. Konečně bych se možná nakapsoval, já nevím. A nebo něco dověděl. No, to už je jiná věc. No. Jestli bych se směl něco dozvědět, jo, ale to už je na jinou debatu. No takhle, pokud byste poslouchal štvavé vysílačky, tak určitě byste se něco dozvěděl. Právě proto jsou to štvavé vysílačky, že říkají to, co se normálně neříká. Ale štvou nás, my tady budujeme ten hezký liberálně demokratický svět a tyhle lidi to rozeštvávají, dělají ty příkopy a dělají, jsou to dezolati a není to s nima hezký, prostě neměli by to dělat. Ano. Já si to určitě myslím a vy taky. Přesně tak. Takže pane Žantovský, první řadě, je tady veliká snaha pětikolky ovládnout veškerá média. To znamená, teďka si nanominovali do Rady České televize a do té velké rady své lidi, protože tam to nebylo úplně stoprocentně pro ně. Takže oni už mají všechno. Oni mají sněmovnu, senát, prezidenta a co ještě nemají? Stoprocentní ovládání rady a různých rad médií. No tak to musíme vyměnit, říkají si. Co tomu říkáte? Takhle, co ještě mají? Jsme zapomněli, mají ústavní soud. Jo, vidíte, ano, mají pana Rychetského. Ale zase, abychom byli spravedliví. Já jsem v tom mediálním světě už hodně dlouho vlastně od toho převratu a hodně jsem se pohyboval jak na té scéně těch regulačních orgánů, byl jsem členem Velké rady vysílací, ano, byl jsem členem rady ČTK až do letošního února a musím vám říct, že ta snaha politiků ovládnout média není, jako možná se bude někdo divit, že to tak řeknu, ale není to výmysl dnešní vládní pětikoalice nebo toho uspořádání z toho osmičkového. To je trvalý komplex politiků, že mají takový pocit, že by měli způsobit, díky tomu, že jsou u moci, tak mají k tomu blíž, tak by měli způsobit, aby ta média o nich psala hezčej. Aby je chválili, aby je nekritizovali, aby na ně nevytahovali žádný jejich
kompromisní nebo kompromitující nebo prostě jiné ošklivé věci a že by bylo dobré je prostě trošinku osedlat. Tohle to je tendence, kterou já si pamatuju už od druhé poloviny 90. let. Konec konců přece kvůli tomuhle tomu snaze osedlat ta média vznikla takzvaná televizní krize v České televizi. Přece tam nešlo o nic jiného, než o jistý mocenský přetlačovací boj mezi v té době vládnoucí ČSSD a ODS. Ano. O posmlouvy. A druhou stranu, tedy těmi neúspěšnými stranami ve volbách Unii svobody, Lidovci, ODA a tak podobně. A tam nešlo skutečně o nic jiného. Také se jim to povedlo, když teda zvítězili v téhleté stávce, tak se jim povedlo do jisté míry obsadit některá místa. Pak byl druhý kataklizmatický bod, bylo odvolání velké vysílací rady v roce 2003 v dubnu, kdy tam jsem v tom si zahrál taky jednu roli jako člen odvolané rady, kdy protizákonně odvolali radu, která prostě nebyla poslušná politickému diktátu. My jsme dostali jinými slovy za úkol pod právě, všichni to věděli, každý se zachoval podle svého, a jako dostali jsme víceméně politické zadání zlikvidovat Vladimíra Železného, protože v té době velel nejobjektivnějšímu médiu v této zemi a to byla televize Nova. Ano, navíc nejmocnější. Ona měla v této době až 70% sledovanost. To je neuvěřitelné číslo, to nikdo nikdy po nich už nedosáhl. A jejich zpravodajství v té době, ať si kdo chce, co chce, myslí o Železném, o Nově, to je úplně jedno. Objektivně za to bylo v té době nejveřejnoprávnější ze všech veřejnoprávních, byl zcela nezávislý, zcela objektivní a zcela nestranný. A to se samozřejmě mnoha lidem zajídalo. To nemělo, nelíbilo se to paní Parkánový, paní Marvanový, panu Svobodovi Cyrilovi, panu Dostálovi, dej mu pán Bůh lehký spočinutí a spoustě dalších lidí, kteří si zahráli v té akci likvidace ve velké rady, aby bylo možné zlikvidovat Železného, což se potom s pomocí PPF povedlo, a zase obsadit prostě další post, tady ten regulační svým lidma. Čili, abych to zkrátil, není to vůbec nic novýho, není vůbec divu. A každá ta, i ty zákony tomu trošku odpovídají, a ta realita, naše zkušenost politická, každá ta nová mocenská elita se snaží přečíslovat tyhle ty orgány a to nejsou jenom rady o médiích, to jsou především všechny ty dozorčí rady těch ČEZů a těch velkých podniků, kde jde o velký peníze a velký zájmy. Tohle to nějaká vysílací rada nebo rada České televize, proti tomu nic, ale je to v jejich očích důležitější, než to ve skutečnosti důležitý opravdu je. Stačí se podívat na sledovanosti těch médií a zjistíme, že to zdaleka nemá ten dosah na výsledky voleb, aby ty preference dneska pro Babiše nebyly 30%, ale 12%, kdyby se to řídilo vysílání České televize. Takže jako já myslím, že tam oni se hodně mílejí, hodně chybujou a vyplejtvávají svoji energii úplně zbytečně. Tak ono je pravda, že každý režim má pod palcem média, protože já jsem se někde dočetl, nebo pod palcem, chce mít pod palcem média, protože jsem se někde dočetl, že už od rozvinutí z vysílání rozhlasu jako takového, tak už tam začaly ty vlivy na to ovládání právě kvůli tomu, co jste říkal, aby o nich hovořili hezky. No a právě proto jsme za minulého režimu poslouchali štvavé vysílačky Svobodnou Evropu a Hlas Ameriky anebo Londýn, BBC. Právě proto to taky rušili, že se to muselo jít těsně vedle těch, známe to všichni, kdo jsme to dobu zažili. Takže pane Žantovský, ono v podstatě tady, já to tak vidím, nevládne demokracie, ale mediokracie. Protože média, ty ovládaná média, poslušná média, ty vyrábějí veřejné mínění. Je to naprosto zřejmé v současné době, a bylo to vidět i nakonec ve volbách v 21. roce, protože ta média mají sofistikovaný, propracovaný systém, jak ty voliče, kteří se jí o nic jiného nezajímají, jenom poslouchají tato hlavní média, jak je zmanipulovat. Nemyslíte si, že to tak je? Tak určitě tam jsou nějaké náznaky toho, o čem mluvíte.
Konec konců pojmem mediokracie se zabývají všichni sociologové médií, pozorovatelé, analytici mnoho a mnoho let na celém světě, protože to samozřejmě každého trápí. Vezměte si, že platí prostě taková ta jednoduchá rovnice nebo jednoduchá teze, že máte, tam říká se tomu v teorii mediální teorie dvou zrcadel. Představte si proti sobě postavený dvě zrcadla. Na jednom zrcadle se odehrává realita. Třeba to, že my dva si teď povídáme po Skypeu pro vysílání svobodního rádia. A na druhým proti tomu stojícím zrcadle se odráží přesně ta realita, pak když to zrcadlo je absolutně dokonale rovný a zobrazuje přesně 100% té reality taková, jaká opravdu je. A nebo je tam nějaký kás, je tam chybka, je tam nerovnost. A může být vadou materiálu, může být záměrem toho, kdo nastavuje to mediální zrcadlo, jak ty střediskový trošku. A v tu chvíli se vám tam dostává na tom pravém zrcadle, na tom mediálním, trošku posunutý, pokřivený, neúplně pravdivý obraz reality, jenže potíž je v tom, že tento obraz z toho mediálního zrcadla se vrací zpátky do té skutečné reality a nastává přesně to, o čem vy mluvíte, že to mediální, ta ozvěna, ovlivňuje dění v té skutečné realitě a když se toto děje takhle jako ping-pong prostě přes ten stolek opakovaně, tak se vám může stát, že ve finále získáte úplně pokřivenou, protože tam bude pokřivení pokřiveného a ve finále dostanete virtuální realitu. To se může pochopitelně stát. Není tomu, ale myslím stále ještě tak úplně, není to úplně tak pravda. Já bych, když dovolíte, ještě jednou větou zabrouzdal do toho vašeho příkladu s tím rádiem ve 20. století. Tam totiž, a to je docela důležitý pro to, po čem si ještě můžeme, když tak dál povídat, tam byla jedna velmi důležitá věc. První rozhlasový vysílání v Evropě bylo BBC britský a hned po něm, rok po něm bylo český vysílání. V roce 23 letos máme z té výročí českého rozhlasu, československého radiožurnálu, tehdy se to jmenovalo. A podstatný rozdíl mezi tehdejším a dnešním rozhlasem je ten, že tehdejší, jak ten britský, tak náš, byli víceméně státní. Byli organizovaný státem, u nás spadal československý rozhlas pod ministerstvo pošt, tedy pod státní orgán. A z toho plyne jedna věc. Ten rozhlas byl financován státem, bylo to v zájmu státu, a byl vyjmut z moci politických stran a nějakých jednostranných proudů myšlenkových, názorových a měl za úkol prezentaci našeho tehdy mladého režimu po 18. roce, jak dovnitř do myslí těch posluchačů, tak do zahraničí, abychom vysvětlili, co to je ta nová republika, proč nejsme v Rakousko-Uhersku, o co nám jde, jaký máme ideály, kdo je Masaryk, a teda, a teda, a teda. A byl to v podstatě vnějškově otevřeně propagandistický nástroj, propagační spíše bych řekl v tomto případě, který úplně poctivě reprezentoval stav naší demokracie a naše cíle. To bylo úplně poctivý. A proč to říkám? Protože kdybychom poslechli moudré hlasy, které volají potom, že by se ty veřejnoprávní média měly vrátit k tomuto jádru nebo k tomuto koření historii, tak by se měly navázat na ten státní rozpočet. Tím pádem by byly vyjmuty z moci politických stran, protože by měly dány svůj objem financí a měly by dány svůj zákonný úkol, tak jako mají dneska, ale dneska je za nedodržování toho paragrafu 2 o České televizi a českém rozhlasu, co tedy mají tam média dělat pro veřejnost. Takže to nikdo nedodržuje, tak je za to nikdo nesankcionuje. A oni mají zákonný nárok na ty peníze z veřejnoprávních poplatků koncesionářských, které se ještě navíc mají zvyšovat a rozšiřovat i na počítače, mobily, což je zločin. Promiňte, to řeknu velmi natvrdo. Toto je zločin proti logice, proti demokracii, proti svobodě v této zemi, protože vy si přece
Nemůžete, to nedává smysl, abyste si ze zákona platil něco, co za prvé nepotřebujete, za druhý nechcete a za třetí vámi manipuluje. Není to kontrolováno, nemůžete vůbec jakkoliv přispět kriticky k tomu, co se odehrává v těch institucích, jich jste vlastně akcionářem. To je naprosto absurdní. Jo? Čili toto je všechno by bylo pochopitelné v okamžiku, kdyby to rádio, televize byly státní, tedy podřízeny státním rozpočtu, byly financovány z rozpočtu, byla to rozpočtová organizace jako každá jiná a tím pádem by byla kontrolovatelná nejenom NKÚ vnitřním auditem, já nevím čím vším, forenzním auditem a bylo by vidět na to, jak se ty prachy trácejí. Teď na to nevidíte. Teď vám generální ředitel, rada, kdokoliv řekne naprosto jako arrogantně, že do toho vám nic není, protože oni sami nejlépe vědí, jak to mají utratit ty naše peníze. No tak tomu my říkáme teď demokracie. Hmm. Já tomu říkám nějak úplně jinak. No přesně. Vy jste tady popsal, jak to tady bylo. A ta média byla v podstatě v úvozovkách, ale byla objektivní. Objevovaly se tam i ty zprávy, které zrovna by v současné době se tam neobjevily. Nicméně, od samého počátku těchto elektronických médií jsem se dočetl, že tam byla snaha je ovlivňovat. A v dnešní době je to dotažené snad do ještě větších výšek, než to bylo zgleichschaltované za Goebbelse. Protože jestliž vám tady veřejnoprávní televize její redaktoři, já ji neposlouchám vůbec Českou televizi, ale občas se mi objevějí na mailech nebo na Facebooku nebo někde na těch sítích od našich posluchačů záběry z těch pořadů. Pane Žantovský, co pak je možný, aby ti redaktoři nutili ty hosty, aby přijali jejich jedině správný a liberální postoj. Já když jsem slyšel kolikrát, já si ani nepamatuju z těch videí, co jsem viděl jména těch redaktorek, pamatuju se akorát Železného, Jakuba Železného, tak jsem si říkal, Ježíši Kriste, kde tady máme kdysi existující novinářskou čest? Ta se vytratila. To je velmi pěkná otázka, samozřejmě je to další, vedle té mediokracie další tradiční refrén jakýchkoliv debat o dnešních médiích. Já bych se ještě, když dovolíte, vrátil malinko k tomu srovnání, který po mém soudu není úplně korektní, protože samozřejmě za nacismu a poté za toho zejména raného komunismu v 50. letech byla ta cenzura velice tvrdá, média podléhala státní propagandě a máte pravdu, či přes ty Goebbelsy nebo ty u nás ministry Nosky, já nevím, kde koho podobného, vlastně neprošla žádná relevantní informace, která by byla jenom v trošku nějakém polemickém nastavení k té oficiální. To je trošku jiná situace, protože tehdy ta média byla podřízena těm vládnoucím kruhům a těm stranám. U nás to bylo komunistické straně tedy v 50. letech a později. V Německu to byly nacisti a tam se vůbec nedalo debatovat o nějakém porovnávání názorů, polemice, argumentaci. To prostě sloužilo jenom jako propagandistický nástroj. My jsme přeci na těch Václavácích Hergot v tom listopadu 89 řvali nejenom, že prostě máme dost vlády jedné strany, ale jako jedna z těch hesel tam bylo, co já si vzpomínám, takový veselý, žertovný Česká televize, že jako když Rudé právo tiská. Já si pamatuju, Ana. Čímž národ jaksi v metafoře vyjádřil nedůvěru k těm dobovým politicky podmíněným médiím a strašně se toužilo potom, aby se ta média osvobodila od těch jarmen, nebo jak to nazvat, prostě od jarma politické závislosti. A povedlo se to několika zákony, jeden o všechny jsou z roku 91, první byl o zasvěnovatelé vysílání, podle něho
mohli začít vedle toho veřejného vysílání také soukromí provozovatel elektronických médií, rádia, televize a potom tedy samostatné zákony o České televizi a Českém rozhlasu. Když se dělila federace, tak bylo nutné rozdělit majetky tehdejších federálních médií toho typu. Takže to bylo jasné. A já bych tady strašně podtrhnul, protože jsem v té vysílací radě byl a měl jsem velmi blízko k celému tomu rozhlasovému spektru těch soukromých broadcasterů. A já si jich strašlivě vážím všech. Některé mám radši, některé méně, a to není důležitý. To jsou i lidský vztahy, a, nebo prostě vhled do jejich motivací, ale já se jich strašně vážím za to, že se nikdo z nich nedal dlouhodobě politicky zglajčatovat a nikdo z nich politicky nesloužil. Máme tady více než 80 soukromých rádií v zemi, z toho jsou některé malé lokální, některé velké celoplošné. A jsou ta média, ta rádia se chovají svobodně. To je přesně to, co jsme chtěli v tom roce 89 a potom. Toto ještě se nepovedlo úplně doslova. V televizi tam už fungují jiné mechanismy. Vidíme, že já nevím, do roku tak 2021 možná se třeba televize Prima chovala velice nezávisle ve svém zpravodajství a publicistice. Dneska je to sice ještě tu a tam korektnější protipol České televize, ale také, když se tam díváte na ty diskusní pořady, už máte takový pocit, že ten moderátor hraje prostě nějaké karty jedno z těch hostů proti druhému. To je tam docela běžná praxe. A musím říct, že mi to líto, protože to dělají často lidi, kteří předtím tu televizi dělají velmi korektně, velmi profesionálně a bylo s ním radost spolupracovat. A dneska jsou jinde a je to možná dáno tím, že se bojí toho svýho prostředí těch médií nebo těch novinářských kruhů, jako, který nesou nějaký odér prostě jedné společné ideologie a když nejseš s náma, jseš proti nám. A to přece za to komunismu známe taky. Čili je to složitější, ale teď trošku optimismu a na závěr toho mýho vstupu. Podívejte, už jsem to tady naznačil, kdyby ta média opravdu měla ten vliv, jak říkáte, a vládla by tady mediokracie, tak by tady ten stav v té zemi byl i ještě trošku jiný, než je. Ano, máme tady teď stav, kdy 108 nějaká pětikolka ovládá parlament, obě komory, ovládá prezidentský palác, ovládá další struktury a má vládu. Dobrá. Je to sice poprvé v historii po roce 89, kdy ta moc je takhle hegemonní, nikdy to nebylo takhle, vždycky tam byly nějaký protipoly. Vemte si Havel versus předsedové vlád, zejména Zeman, Klaus versus Zeman, Zeman versus, co já vím, Nečas a podobně. Vždycky tam byla nějaká polarita. Dneska není. Ne. Ale dobrá, lidé si to tak zvolili. Jako nechme to tak, je to demokracie. Ale kdyby to opravdu bylo tak, jak říkáte, že ta média mají absolutní pravomoc, tak by přece Andrej Babiš nedostal v prezidentský obě 42%, ale třeba 20%. Protože to, co prováděla média před prezidentskou a v jejím průběhu, vemte si i tu slavnou studii profesora Jiráka o té českotelevizní debatě Babiš versus Pavel před volbou druhou, tak jako to byla přehlídka nekorektnosti, stranictví, závislosti, fandění tomu jednomu kandidátovi proti tomu druhému a podobně. A když to řekne Jirák, to je akademický odborník, který ho já absolutně respektuju v tomto smyslu, tak už to teda sakra musí být pravda. Že Jirák není žádný bojovník, to není žádný dezolát, jak se dneska hnusně říká. To je prostě člověk korektní, akademicky definovaný, který si nedovolí si prostě jako zkazit jméno jenom proto, aby lezl s prominutím do tlustého střeva nějakému momentálnímu politickému proudu. Nedělá to a já si ho za to vážím. Ale říká nám to, že lidé si nenechají od médií poručet. Kdyby si nechali, tak dneska nemá Babiš v předvolebních průzkumech přes 30% preferencí. Měl by třeba 12. Ale naše slavná vláda, která, když si to spočítáte, jo, tak to je docela důležitý. Zase si uvědomovat neustále ty numera o týde.
Babiš měl v roce 2021 ve volbách 27,2% spolu měli 27,7. Čili tři strany jen o půl procentíčka víc než jeden Babiš a jeho ANO. To přece není výsledek mediokracie. To je výsledek toho, že mnozí lidé myslí hlavou podle svého rozumu a volí tak, jak chtějí. To není teď o Babišovi, to je o tom principu, jak se tedy média staví prostředí společenskému a politickému a jak na to lidé reagují. A já jsem v tomto okamžiku optimista a myslím si, že lidé na to reagují dobře. Horší je, když si to promítneme do generačního problému a zjistíme, nebo řekneme si, dojdeme k tomu, že ty stávající pány z toho osmičkaře volili z velké části patrně hodně mladí lidé, prvovoliči, kteří ještě nemají tu životní zkušenost a prostě jsou třeba jenom zlákáni tou protibabišovskou retorikou. Já chápu, že 20-letýho voliče ten Babiš musí strašně krknout. Podívá se na něj, není mu sympatický, mluví československý hůř jak Husák někdy. Prostě říká věci, kterým nerozumí. Často říká věci, kterým popírá něco jiného. Prostě je to komplikovaná postava. Ale ten 20-letý už si nespočítá zpátky, co ta postava za posledních 8 let pro tu zem vykonala nebo nevykonala a jestli tam převažuje to dobré nebo to špatné, to ad jedna. A jestli je to vůbec srovnatelné s někým, jako jsou, dejme tomu, Piráti nebo někdo, kdo je na té druhé straně. Jestli to tu jistotu minimá, kterou drží ten Babiš, a tomu nedělám, teď fakt mu nedělám propagaci, čestný slovo, jestli tu jistotu minima s Babišem je dobrý a rozumný vyměnit za nejistotu antibabiše, protože jakýkoliv antibabiš, a viděli jsme to konec konců na té prezidentské volbě, zase 12 antibabišů, jeden Hanik, který neměl šanci, a jeden Bašta, který neměl šanci, no a proti tomu Andrej Babiš, a ten Babiš dostal 42%. Tomu já říkám úspěch. A já se zeptám, pane Žantovský, nebejt toho dlouholetého mediálního tlaku na Babiše, protože od jeho vstupu do politiky se proti němu ta média postavila, tak kdyby nebylo těch médií a toho neskutečného tlaku, a to taky nejsem příznivě z Babiše, v žádném případě, tak neměl by on mnohem víc procent? To je taková spekulace trošku z křišťálový koule, to já moc neumím a do toho se nerad pouštím. Takhle, když si to analyzujeme, čím Babiš vlastně vadí, tak v první fázi, když v roce 2013 ve volbách místo předpokládaných 8, 7, 9% dostal 19 a ANO se stalo druhou nejsilnější stranou, ze kterou bylo nezbytné počítat do voleb, před ním byl 21% Sobotka a jeho ČSSD. Tak který byl samozřejmě obrovským miláčkem většiny médií, protože na něm mluvil, jak mu rozumějí. Neřek nic, řekl spoustu hezkých slov, usmál se u toho, ale neřek absolutně nic, takže média neměla práci s tím, aby mu porozuměla. Natož, aby to analyzovala, tak dále, tak dále. Čili ten Sobotkův proud té liberálně demokratické sociální demokracie, včetně Mario Nizbíra, já nevím, dalších lidí, tak to prostě jako bylo mediálně trendy. A najednou se tady objevil nějaký takový chachar ze zahraničního obchodu a z potravinářského chemického průmyslu, který navíc byl nepředstavitelně bohatý a mohl si zaplatit jakou chtěl kampaň. To muselo ty socany a všechny jejich ty podporovatele v médiích i jinde strašně krknout. Tak se teda Babiš stal členem vlády, ministrem financí, logicky byl to jediný zkušený ekonom v tehdejší vládě, tak to dávalo smysl. A šéf druhý nejsilnější strany, 19.21. A vzpomeňte si, že první, kdo vykopl do boje proti Babišovi, nebyli novináři. I když by si to možná taky rádi zakusili a mohli by najít nějaký na Babiše kompro, určitě by ho našli, když by se pracovalo. Ale první, kdo vykopil, první byl Sobotka. Ano, Sobotka. Protože mu vadilo,
ten Babišův ten elektorát, ta podpora a ta jeho obrovská přirozená autorita, kterou vlastně stáhl na sebe velký množství voličů z pravice, zejména z ODS, velký množství voličů levice, zejména z KSČM a z ČSSD, a stal se druhým nejmocnějším mužem ve státě. To Sobotka se svým egem na té Klim nemohl vydýchat, pochopitelně, a už vůbec na jeho zahraniční loutkovodiči. Čili ten boj proti Babišovi nastal ve Strakově akademii. Pak se toho samozřejmě velmi rádi chytli novináři, protože to bylo lákavý sousto, Ježíš mocnej, ještě k tomu bohatý. No to se v Čechách neodpouští. Přesně. Ne, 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 ano, to je to sousedovo prase, ať chcípne. Ne, abych já se staral o to svý prase, aby bylo hodný a tlustý. Ne, to sousedovo je tlustší, tak ať chcípne. To je princip, který tady bohužel vždycky fungoval a zafungoval i tady. A opakuju, to není o tom, že bychom si neuměli o Babišovi zjistit lecjaké informace. Je to o tom, jak kdo, co v kterém okamžiku použije a s jakým cílem. A konec konců víme, že Sobotka vyhnal Babiše rok před volbama z vlády. Bylo to trapný, bylo to zbytečný. On tehdy prostě jako narazil vlastní hlavou na blbou zeď, protože tomu Babišovi ještě přihrál ty body, on z něj udělal Jánošíka. On z něj udělal člověka s trnovou korunou, který trpí tady násilím nějakého Sobotky. To já myslím, že Babiš mohl, já jsem se s ním tehdy setkal, to dovolte krátkou historku, to bylo nějak asi tak dva dny nebo týden předtím, než ho ten Sobotka odvolal z té vlády. A nějak jsme spolu chtěli jednu knížku Josefa Banáše, skvělého slovenského spisovatele. A jedním kmotrem byl teda pan Babiš, tehdy ministr financí, ještě asi dva dny nebo týden. A já jsem mu tam říkal, my jsme se znali už do roku 2011 nějak z různých novinářskou, nevím jakých politických kruhů, tak jsem mu říkal, pane ministře, víte co, když tak pozorujete toho Sobotku, já na vašem místě, já bych v podstatě možná cynicky uvítal, kdyby mě teď posadil do těch tepláků, protože já bych měl okamžitě 60% voličů. A něco na této nadsázce možná bylo. Taky jsme to pak viděli, ty volby 2017 vyhrál Babiš s absolutním přehledem. Ano, protože Češi, a to je o nich známo, vždycky straní slabšímu a ubližovanému. A tady... No to si vzpomeňte, promiňte, to si vzpomeňte na tu kauzu 1997, sarajevský atentát, vy strkání no. Klauze, jak se z vlády a od vlivu a ty zástupy těch lidí, ty 10 000 na Václavském náměstí, ke kterým tam hovořil Madej, Honza Klaus a paní Lívie a jako ty lidi tam přišli, možná i mnozí, kteří ho nevolili, kteří neměli rádi jeho politiku, kteří nesouhlasili s transformací, jaký dělal on, tak přišli ho podpořit jenom proto, že spontánně lidsky cítili, že prostě byl podkopnut a že to bylo celý svinstvo. Je to přesně případ můj, pane Žantovský, protože já jsem v té době nebyl voličem ODS ani Klauze, hlavně kvůli se mi nelíbila způsob privatizace kuponové, ale to je jiná otázka. Nicméně to svinstvo v tom sarajevském atentátu, když ještě ty zbabělci Ruml a Pilip a další mu spočkali, až odjede do toho Sarajeva a teprve tady to spustili, protože se ho báli přítomnosti jeho, tak to mě taky naštvalo. Takže tehdy, když na tom Václaváku, já jsem ho tam byl osobně podpořit taky, ne protože bych ho nějak obdivoval, miloval, ale protože na něj byla spáchaná křivda a strašný svinstvo. Ano, a tehdy si pamatujete určitě, pane Žantovský, jak okamžitě vylítla, já tomu říkám, uhelné sklady Unie svobody Rumlova. A vzpomínám si, jak okamžitě krátce po vzniku se v médiích a v novinách psalo, že mají 18, 17, 20% a že vyhrajou volby. Lidi na ně nadávali právě kvůli tomu atentátu. No a dopadlo to tak, že v těch volbách následných ta Unie svobody dostala umrněných asi 7,2%. A pak se ztratila na smetišti.
Takže... No, protože víte co, jako lidi to neodpouštějí. Tohle to, jako tady vznikla nějaká nová struktura na základě jaksi genetického svinstva. Když vám něco vznikne z jádra špinavého a zlýho a, ne, a falešného, tak to prostě nemůže porodit dobré děti. Hmm. To vám řekne každý filozof a každý gynekolog, že tady jako je vysoká pravděpodobnost, že to dítě bude špatný. Ta Unie svobody reprezentovaná lidma, jako bože můj, Jan Ruml, Hanna Marvanová a podobně, to byly 100 let provařený osoby, které neměly vůbec žádnou veřejnou autoritu, který se o ně jenom rvali. Celou tu dobu Marvanová doposud rve a je to zoufalství. Je pozorovat, jak se proměňuje, jak améby podle politického větru, který vane, tu jsou nalevo, tu napravo, tu ve středu, jako hlavně, aby si udrželi to koryto. A já myslím, že na toho jsou lidi citliví, že je lidi, kteří nemají žádný politologický nebo jiný vzdělání, který k tomu notabene v podstatě nepotřebuje, stačí zdravý rozum, tak intuitivně cítí, že se na ně hraje levá a že k ním někdo mluví falešně. A to si myslím, že způsobilo zánik Unie svobody. Krom toho, že to byla typicky strana, kde bylo více předsedů než členů. Hmm. A jak se říkávalo, to myslím, že autorem toho bonmotu byl Bohumil Doležal, někdejší poradce Klause a později teda jeho velký odpůrce a nepřítel, tak ten tomu typu strana říkal, to je strana, která se vejde do nákladního výtahu. A já jsem ho potom opravil v jedné souvislosti a říkal jsem do osobního. Ano, my to říkáme taky. Jo. Tak to je přesně tenhle příklad, že to je úplně účelová, úplně nesmyslně vzniklá struktura, která měla udržet, ukoryt vyvařený figury. Něco úplně jiného bylo to ANO a taky SPD, k tomu se třeba taky ještě dostaneme. ANO vzniklo jako produkt nespokojenosti, spontánní nespokojenosti určitého typu lidí, ať už z kruhu podnikatelských, to byly ty zakladatelé Babiš and Company, ať už z kruhu voličských. To, že jsem říkal, že tam jakoby tou strategií toho přitažení voličů odjinut, získali spoustu lidí, kteří jako byli nespokojeni, kteří nebyli jaksi materiálně na tom dobře, pocitově. Jako vemte si, že to ANO vlastně začalo pracovat velmi tvrdě téměř čtvrtstoletí po převratu a ty lidi, kteří ten převrat dělali, podporovali, měli v něm nějaké aspirace, slibovali se o to něco, tak najednou byli zklamáni, pochopitelně, protože jim to nepřineslo ty zisky, myslím jenom finanční, ale i pocitový benefity, jako určitou důstojnost a tak. Tady se na lidi hodně kašlalo. Čili tyto lidi kanalizoval pod svůj elektorát Babiš a vzniklo to takto v podstatě ze spoda. Já jsem se na to Babiše ptal v roce 2012 jsem napsal spolu s tehdejším bývalým teda místopředsedou ODS, nebo v té době, kdy jsme to psali, už dávno nebyl, byl to samostatný podnikatel a člověk politický Petr Havlík a napsali jsme spolu knížku, jak nedělat politiku a na tom křtu, mimochodem, to bylo docela bizarní, kmotrem ty knížky byl Jiří Rusnok, v té době ještě zdaleka ne guvernér České národní banky, dokonce ještě ne premiér úřednické vlády, to bylo v tom mezidobí 2011-2012. A přišel tam taky Andrej Babiš, tam jsme se de facto seznámili a já jsem mu položil tehdy otázku, docela myslím zásadní. On na podobnou otázku potom odpovídal hodně podobným způsobem. Já mu říkám, podívejte se, pane ředitele, nebo jak jsem mu tehdy říkal předsedo, co já vím, jako já vám nerozumím. Já na vašem místě bych sebral svoje peníze, které jsem si vydělal, investoval bych je do něčeho dlouhodobého, užíval bych si, jezdil bych po zábavných dovolených a já nevím, po krajích světa, který jsem ještě neviděl. Snažil bych se ve svých letech
prostě ještě utrhnout kus toho života jako šťavnatý jabko. A vy se pouštíte do politiky, teď je to sebevražda. A on mi tehdy říkal jednu věc. Podívejte, já bych to nedělal, kdyby mě k tomu okolnosti nedonutili. Já a můj Agrofert jsme do značné míry partnery v obchodování, v podnikání se státem. Tedy s veřejným prostorem, sektorem. A před nějakýma, co já vím, 15 lety, bývalo zvykem v tom podnikání s veřejným sektorem dávat takzvané vratky nebo jaksi provize těm státním zaměstnancům, úředníkům, který rozhodovali v těch komisích o předělení těch zakázek. A bylo to třeba 10% zakázky, 20%. A teď to rostlo. A on říkal, no, ve chvíli, kdy to dorostlo do 50%, tak to přestalo být ekonomický. A mě už to prostě nakrklo a já tento typ korupce odmítám tolerovat. Tak jsem si musel založit stranu, aby jsme proti té korupci něco udělali. A řeknu vám, pane Kapel, že já mu to v tu chvíli věřím. Protože trošku si myslím, že si umím představit situaci i tak velkého podniku, jako je Agrofert. A vím, že jako zejména oni to mnozí považují za obrovskou výhodu, že ten podnik je celou svoji existenci od 90. let nějakým způsobem navázán na stát. No a jak by nebyl, když přeci pracuje se veřejnýma statkama, pracuje s veřejnýma zakázkama, s dodávkama, potravinovýma, nevím jakýma, má nějaký eurodotace, má těch vazeb na veřejný statky, je tam strašná spousta, ať už ten podnik chce nebo nechce. A je to koule u nohy. A když vám na té kouli ještě rostou tyhle paraziti, no tak to je jak zbláznění. Takže já jsem mu to vážně tehdy věřil. Jo? Takže toť můj tedy věm z toho, proč ano, nelze srovnávat s Unií svobody, protože Unie vznikla uměle ze zhora, jako trajektorie ke korytům. Ano, vzniklo neuměle spontánně ze zdola od těch podnikatelů, který kanalizovali tu nespokojenost. Proto jsou úspěšní a tam ty nebyli. Vy jste tady zmínil taky ještě to, že tam byli, já se vrátím ještě k tomu Rumlovi, nehledě na to, že záhadným způsobem vystudoval za strašně rychle práva na Plzeňské univerzitě, to tenkrát se hodně propíralo, samozřejmě bylo to strašlivě rychlý a nikdo mu ten titul nesebral zatím, aspoň to nevím. Ale on teďka jenom se má velice dobře, protože vznikla určitá neziskovka státem placená na integraci migrantů do naší společnosti. Má rozpočet, od státu dostává asi 8 až 9 milionů korun. V té neziskovce jsou 3 lidé, přičemž oni využívají 80% platu na své mzdy a 20% dávají na jednou za rok vydaný nějaký časopis na křídovém papíře. Takže pan Ruml, díky tím, že se takhle vecpal v tom 89. roce do politiky, tak si dodneska žije jako pán z našich daní. Tak není samozřejmě zdaleka sám. No není, Různých bývalých politiků, který dneska, když si nastudujete portfolio těch neziskovek, já jsem někde od roku 2016 dělám každoroční takový vlastní monitoring a tu a tam ho publikuju, těch neziskových organizací z hlediska jejich příjmů, struktury těch příjmů, kolik těch příjmů jde z veřejných zdrojů našich, ministerských, municipálních, evropských, nevím jakých, a kolik z těch, jak správně říkáte, z těch nabraných prachů si rozdají hoši a dívky v podobě nějakých mest a odměn, a co z toho je za skutečnou efektivitu, nebo vůbec má být, nemá být. A jako samozřejmě nejbáječně se tenhle biznis rozjel potom v roce 2015, když byla ta slavná migrační krize způsobená soudružkou Merkelovou a její okřídlenou větově Schaffendas, zvládneme to, tak my jsme to také zvládali, a to tím, že jsme zakládali neziskovky jak na běžícím pásu.
tuto chvíli je jich nějak několik desítek, já bych teď nechtěl být přesný, je to přesný číslo, nevím, ale určitě to bude přes 30, který se v republice zabývají takzvaně integrací migrantů. Ačkoliv tady nelegální migranti v tuto chvíli jsou jenom Ukrajinci a těma se tyhle nezabývají. A pak jsou nelegální migranti, těch je tady neskutečné množství, ale nikdo je nespočítá. Hmm. To byste musel zajít do Pletalové ulice nebo do ulice politických vězňů, kde je islámský centrum, kde se vlastně organizuje celý ten incoming toho muslimského světa do Prahy. A řeknu vám, chodil jsem 5 let do ČTK na zasedání rady a v té oblasti vůbec není pěkně a není klidno. Hmm. Je tam hodně někdy ostrach jít. Nemáte z toho dobrý pocit. Jo, oni vám ty lidi nic nedělají. Co se tam děje v noci, nevím. Ale prostě nemáte z toho úplně příjemný pocit, že v centru Prahy vlastně vám tady vznikají tyhle ty věci. Ale na druhou stranu se podíváte do Londýna, vidíte tam muslimského starostu, podíváte se do 12 dalších velkoměst, Manchester, Birmingham, Liverpool, kde v Anglii, a jsou tam samý muslimové v centru těch, v čele těch měst. Tak jako ten svět se hodně proměňuje. Člověk nemá být zaostalý a nemá být za větrem, měl by vnímat, co se děje. Takže já si dnesku hrám, jo? Jenom říkám jako nějaké pocity, to je něco jiného. Ale zpátky k tomu Rumlovi. Podívejte, ten neziskový sektor je navázaný na veřejný prachy z drtivého procenta. To není jenom státní rozpočet, to není jenom vláda, to jsou rozpočty jednotlivých ministerstev, krajů, ano, měst, Prahy a tak dále. Já jsem o tom kdysi publikoval velmi podrobný čísla v časopis Nekorektní, který jsme vydávali v letech 2018 až 2019, takže se to dá ještě dohledat. Kdyby to někoho z posluchačů vysloveně zajímalo, tak jsem mohl tento samozřejmě poslat mailem. Tam jsou ta čísla velice, velice konkrétní. Nedávno podobná čísla zveřejnil pan poslanec Kobza na Parlamentních listech, tam jich není tolik a nejsou tak detailní, ale co tam je za důležité číslo, a ono to bylo teď v kontextu s další důležitou věcí, a to jsou ty čerstvé balíčky naší vlády, týkající se daňového sektoru a důchodového sektoru, tak tam nám naše vláda tvrdí, že teda prostě tu ušetří na dotacích 20 miliard, tu na něčem 8 miliard, a že to jsou teda ty opravdu zásadní přínosy pro tu naši budoucnost krásnou, střediskovou. No a pak teda, jak jsem se dočetl u pana Kobzy v tom článku, pak jsem se to ověřil v veřejných zdrojích a je to pravda, neziskový sektor z veřejných zdrojů našich dostává celkem ročně, a teď se dobře držte, více než 30 miliard korun. Já to od Jirky vím. V roce 2020 to bylo 30 miliard a nějaký drobný. O rok to bylo o 10% víc a to byl covid, bacha. Hmm. To se nic nedělo, nic se nepodnikalo, za nic se nevydávaly peníze a přesto těm neziskovkám vzrostl ten příjem na 33 a něco miliard. To je naprosto nehorázný. A já jsem tehdy nějak říkal, kdyby ta vláda teď přinesla tenhle balíček a byl tam jako jedna kapitola zrušení všech těch výdajů nesmyslných na ty brožury a na ty benefity těch ex-politiků, takže ji budu volit. Ale oni to neudělali, tak já ji nemůžu volit. Mm-hmm. A nikdy to neudělají, protože oni je potřebují. Ale zeptám se, pane Žantovský, na podstatu. Nejsou ty neziskovky výsledkem toho hlásání prezidenta Václava Havla o nepolitické politice? Protože ty nikdo, oni ovládají v podstatě, jsou velice vlivné ty neziskovky. Podívejte se, jak ovládají neziskovky školství. Jo, oni se už dokonce nestydí. Tam, kde se jim to nelíbí, kde se učí ty děti tak, jak by se učit mělo, takže tam pošlou své zástupce, ta škola ho musí přijmout, jinak by měli problémy. A
Oni je donutějí, aby se změnili a dělali to, co chtějí oni. Není to následek oné snahy Havlově o nepolitické politice? Že povládnou nevolení lidé? Tohle má samozřejmě mnohem širší kontext. Máte pravdu v tom, že první, kdo tady začal mluvit o tom elitním nebo elitářském nebo nevoleném principu vládnutí, byl Havel, to je pravda, ale Havel to neměl z vlastní hlavy. Havel byl jenom jeden z mluvčích, mnoha mluvčích podobného trendu, který dneska vyžírá celá Evropa a celý Spojený státy. Víme. Že vlastně se likviduje taková ta standardní politická scéna, která je rozvržena na pravice, levice, maximálně ještě střed. Pravice a levice má nějaké definované hodnoty, jedni se zastávají sociálně slabších, druzí budují prosperitu. Když to hodně zjednoduším, ne, teď máme progresivistické hnutí, prosazované tímhletím těma NGO a ti de facto ovlivňují vše, co se děje. Ano. Co je smyslem toho jejich snažení? Kromě toho, že tedy si kapsujou se náležitě. Smyslem toho snažení je prosadit vládu vlastně jako nikým vědomně. Jako můžeme si hrát na demokracii. Vidíme, že jsme si zvolili tu 108 před rokem a půl. Ano, zvolili jsme si regulárně, už jsem to tady říkal. Nebyl tam žádný prvek toho, že tady stojí nějaká armáda s bajonetama v zádech voličů. Ti voliči to tam strkali dobrovolně, možná z hlouposti, ale dobrovolně. Ale ty celý ten sektor neziskovek dělá předpolí, propagandistický předpolí tomuto způsobu vládnutí a ty elity mocenské jim to vracejí tím, že na ně přenášejí mnohé pravomoci. Vy jste jmenoval školství. Velice dobrý příklad. Už za pana ministra Plagy, a to jsem já osobně vnitřně vytýkal Babišovi velice silně, že to nechá úplně plavat, jeho některé věci vůbec nezajímaly. Třeba zahraniční politika byla pro něj zcela nulitní téma. Tak to školství taky bohužel. Přitom je to chytrý vzdělaný člověk, jako nepochopím. Tak ten Plaga převzal bez větších problémů, ba naopak posílil ty předchozí úmluvy, které tam měly sociální Valachová spol s těma neziskovýma sektorama, pustil ty neziskovky do školy, dal jim příležitost. Teď se dokonce má, nebo už je dokonce zákon, já teď nevím přesně, o tom, že na, tom, na určitým typu školství škol můžou působit i lidi, kteří nemají pedagogické vzdělání. Ano. No kvůli čemu to je, kvůli těm aktivistům z těch neziskovek, aby šli do těch škol a tam nějakým způsobem ovlivňovali hodnototvorbu těch dětí, kteří z toho, jak se říká, nemají ještě rozum. Já jsem byl úplně perplex před asi, já nevím, 3 lety. Jsem dělal analýzu právě těch migračních neziskovek a jejich činností. A zjistil jsem, že jedna taková neziskovka, jmenuje se to Pražské centrum integrace něco. Takže oni to mají všechny, ty názvy jsou hodně podobný, hlavně aby nikdo moc neviděl do střev, že? A toto centrum, jak jsem zjistil, za ten rok a za ty obrovské desítky milionů, které dostali, zrealizovali, a teď se dobře držte, více než 30 indoktrinačních besed na mateřských školách. To znamená ne na základních, středních, vysokých. Oni chodili k těm nejmenším dětem a tam jim vykládali o tom, jak ten Muhammad s tou nějakou Samirou nebo něčím, co báječný, jo, a jak je máme mít rádi a všechno jim máme poskytovat. A nic proti tomu, jestliže někdo utíká ze Syrie s těžkou válkou. Já mám, taky jsem měl kamaráda Syřana, vím přesně, o co v té zemi jde a je to strašlivý, co tam mimo jiné teda jako někteří, teď to prsko na Brity, že SAS a další jejich jednotky a služby působili právě v tom syrském konfliktu a financovali tam a vyzbrojovali a působili společně s těma různýma gangsterskýma
proti bašárovskýma organizacema a terorizovali vlastně domácí obyvatelstvo. Tak jako já tomu rozumím a já bych byl první, kdo by tady otevřel hranice každému Syřanovi, který mu jde o život. Jo, jenže problém je v tom, a vy to víte, a mluvil se o tom stokrát, že to byly často lidi, kteří nebyli ze Sýrie, kteří byli velmi, velmi jaksi vybavení technikou, obočím, byli dospělí, byli to muži, nebyly to žádné děti, ženy v nebezpečí a teda, že podstata té emigrace nebo migrace byla jiná z velké části než sebezáchovná. A v tu chvíli je třeba v tom dělat nějakou diferenciaci. Ale tyhle organizace mají vytvářet pocit, že každý, kdo v ruce přijímá být třeba falešný pas ze Sýrie, je svatý a my mu musíme předložit vše, co je třeba a zbavit se svých vlastních takzvaných předsudků, třeba víry, třeba tradic, třeba rodinné výchovy a teda. To je něco strašlivě nebezpečného. Toho já se velmi bojím. A když to někdo pere do hlav dětí, kterým jsou 4 roky, tak promiňte, ale to já vůbec jako to nepatří do mýho světa. No, jenomže bohužel ono toho je taky hodně. Pane Žantovský, blíží se nám 8. hodina. Já tady mám pro vás připraveného kryla, jak jste si přál. A vy, vážení přátelé, ano, můžete posílat SMSky na pana Petra Žantovského na telefon 731 720 756. Od 4:45 i bude možnost volat, ale já mám na pana Žantovského ještě 2 otázky, které jsme nestačili probrat, takže je v krátkosti probereme a potom si o tom budeme povídat. Jinak, pane Žantovský, máme ještě 1,5 minutky, takže poslední velmi krátká otázka. Do Příčov vy nebudete moci přijet, ano nebo ne? No, bohužel ne, bude to poprvé. Já jsem u těch Příčov od samého začátku. Právě. Paní doktorce Tomkový a dalším jsem pomáhal vždycky s nějakou konstrukcí toho scénáře se zváním určitých zajímavých hostů a tak. A velmi mě to mrzí, ale bohužel tam nebudu, protože jsem absolvoval před pár dny operaci páteře. Kdybyste mě teď viděli, tak ležím v posteli, Skype mám v telefonu, proto ta kvalita toho zvuku není úplně ideální. Není to jako z počítače, ale k počítači si zatím nesmím sednout. Takže jsem limitován a budu ještě několik týdnů, možná i měsíců. Na druhou stranu, já to beru z toho dobrýho konce, kdybych to nepodstoupil, tak bych teď seděl, možná seděl, ale na vozíku. Tak to zase taky není úplně ta nejlepší perspektiva. Takže já věřím a jsem si jistý tím, že Příčovy dopadnou moc pěkně a jako budu velmi rád, když to tam hoši zase natočí a já se na to pak podívám někde v záznamu. Takže já vám přeju, aby se vám, aby se tu rekonvalescenci co nejlépe snášela. Teď si odpočíňte ještě do Niky při písničkách, ano? No, ano, děkuji. Karel Kryl dospíval svoji slavnou Demokracii, která se dneska zase už nesmí hrát ve veřejnoprávních médiích a nám skončila přestávka. Takže, pane Žantovský, slyšíme se? Ano, já vás slyším velmi dobře a velmi dobře jsem slyšel také Karla Kryla. Já jsem moc rád, že jste před tou Demokracií pustil ještě 2 písničky, takové, řekl bych, zadumanější, méně prvoplánové, nic proti Demokracii, to je velmi přesná, velmi nesprávný čas tehdy a vlastně i dneska, ale ty starší písničky, ty byly z desky Tekutý písky z roku 91, tuším, to je jeho první deska po návratu z Mnichova a už byla taková trošku nahořklá, protože už okusil, jak málo ten nový režim s ním počítá, stejně málo jako ten předchozí. A myslím, že to pro něj bylo strašně hořký sousto, který do konce svých dnů nevydejchal. Takže já jsem rád, že jsme si mohli na něj vzpomenout i takhle. No, já si pamatuju že právě, že on, když odjížděl, tak říkal, že po druhé emigruje do svobodného světa. Bohužel šel už opravdu do vyššího svobodného světa. Tak. No, tak nějak.
A ještě jednu věc, nedávno jsem o něm četl, že byl nepříjemně přímý, protože on byl zvyklý říkat věci tak, jak si myslel, a nebral to zaobaleně a některým lidem to vadilo. Tak pochopitelně tohle vadí vždycky lidem, který se dobrali nějaký pozice a zaujímají postoje místo, aby stáli, aby použil Karlovy písmo. A ty lidi se o ty svoje koryta a pozice strašlivě bojí, a protože nemají žádnou intelektuální, racionální, já nevím, jakou výbavu k tomu, aby ospravedlenili to, co dělají, říkají, zastávají, no tak se snaží vytěsnit ze svého okolí ty, kteří jim nastavují to pomyslené zrcadlo, zase jsme u toho, a říkají jim prostě jako ten klaun, tak ten klaun mu říká tu pravdu. Ten velikost toho krále je v tom, že toho klauna hýčká, protože tu pravdu chce slyšet. Jestliže ji nechce slyšet, tak ho nechá oddělat. A to, nebo teď i obrazně řečeno prostě zlikvidovat ze svého okolí, ze své blízkosti, a tohle se něco takového se přihodilo ve vztahu mezi Václavem Havlem a Králem Krylem. Král přinesl jako na podnose prostě všechnu svoji sílu, autoritu, věhlas, slávu, aktivitu, snahu, nevím, jak to všechno nazvat, a zatraceně moc chtěl být užitečný pro ten nový režim, protože si myslel, že ten nový režim bude svobodný. No a Havel, ať už věděl nebo nevěděl, že je to jinak, každopádně se mu to vůbec nehodilo, tak mu tehdy první řekl, já u toho nebyl, ale byli u toho přátelé, že jako něco v tom smyslu, hele, ty hraj na kytaru, to umíš, a do politiky se nepleť. A to já myslím, že se Karla musel strašlivě dotknout, protože jestli měl někdo mravní nárok se plést do politiky v téhle zemi, tak to byl zrovna on, protože on tý politiky udělal 10x víc než všichni Havlové a podobní dohromady. Havel přišel jako člověk víceméně připravený nějakými kruhy k tomu, aby tady reprezentoval nějaké zájmy, to také dělal přičinlivě, a podle toho jsme tam, kde jsme. Když se podíváme na pana soudruha generála, jak jezdí po hradě na koloběžce, tak i chudák Havlová sekretářka, bývalá tedy autorka toho nápadu s koloběžkou, známá to herečka, zaplakala, jak je to trapný a jak je to vlastně dehonestující vůči celému smyslu, a je to sud toho listopadového a polistopadového dění, když tady je bolševický lampasák a špion prostě jezdí, nebo si hraje na Václava Havla, jeho tedy pohrobka, nebo to je šílený. No a bohužel v téhle zemi žijeme, a tedy ne bohužel, je to naše země. Vždycky, když se před rokem 89 rozpřádala někde debata na téma, jestli teda zdrhneme nebo nezdrhneme, a už jsme na to byli dost dospělí, takže už bychom asi mohli, tak vždycky všichni mi přátelé, včetně mě, dospěli k závěru, ba ne, my jsme tady doma, ať jdou buni. Jo? A tím oni jsme samozřejmě mysleli ty pachatele toho dobového marazmu, a dneska je taky nějaký marazmus, tak jestli se jim líbí v Bruselu nebo ve Washingtonu, Ježíšmarja, tak ať se tam odstěhujou. Já jim budu možná i platit fond Solidarity 10 Kč měsíčně jako za komunistu. To já bych byl pro... To mi, promiňte, připomíná jeden takovou historku. Já to trošku zdržím teďka, no, ale doufám, že mi to odpustíte. Já měl kamaráda, který poté se také nějak exponoval v politice, a proto ho nebudu jmenovat, už nežije, takže není to úplně podstatné, ale to byl kamarád, který byl starší asi o 10 let než já, a žili jsme společně ve východočeském městě Pardubice, ve vedlejších domech, nějak jsme tam seznámili, a on mi dával v mých 15 letech důležitý knížky, které bych si měl přečíst, a tak, jim bylo 25. A oba jsme byli takový jako kontrastní vůči tomu režimu podle svých možností, a tenhle ten člověk vymyslel geniální nápad, že když se teda vybírají ty fondy Solidarity na tu, co já vím tehdy, co to bylo, Angolu, Mozambik, nevím co, takže by, že v té době existovala komunistická strana Spojených států, která uvedl jistý Gasol,
v československé socialistické televizi o něm neustále mluvili v superlativech, jak je to báječný politik a jak je škoda, že není prezident ve Spojených státech, protože jako by konečně tam zavadla ta, tehdy to ještě nebyla pravda láska, tehdy to byl ten proletářský internacionalismus nebo co. No a že to celý má na vině to, že prostě Gasol nemá ty prachy, jako mají ty buržoazní kandidáti, který vítězej. No tak tenhle ten můj přítel vymyslel geniální for, že kdyby se podařilo těm bolševickým lídrům, těm Honeckerům a nevím komu a Husákům vštípit myšlenku, že by se každý občan socialistického sektoru, což bylo v té době, když vezmete Sovětský svaz 250 milionů, k tomu tady nějakým desítky milionů v té střední Evropě, docela hodně lidí a každý by dal ve svý měně desítku jednotek, forintů, zlotých, nevím čeho, korun, rublu a dali to na fond na podporu prezidentské kampaně Gasehola, že by to byl teda fakt obrovský balík a to by v tom byl čert, aby on ty volby nevyhrál. A zajímavý by bylo, jak by potom Československá socialistická televize vysvětlovala, že Gasehol i jaksi zadkem na tomhle obrovském balíku peněz nezískal duši těch amerických voličů. To mi připomíná, jak si, nebo připadá strašně živý a aktuální. Mě by strašně zajímalo, jako vážně by mě zajímalo, jestli kdyby bylo na svobodné volbě našich občanů a všichni se té možnosti toho práva, té svobody volby, se toho opravdu zúčastnili. Mnoho lidí tu svobodu chápe tak jako nejít k volbám. Mně se to nelíbí, já nejsem proto, aby se to řešilo nějaký postoj takhle. Ale kdyby se opravdu podařilo získat a podchytit ty skutečně názorově, dejme tomu alternativní lidi, tak jaký by skutečně vznikl poměr mezi zastánci a protivníky dnešního třeba mocenského uskupení u nás. To by bylo velmi zajímavé, jo? Takže jako Gasol náš vzor, pojďme tudy. Jenom k tomu bych vám chtěl, co jsem už nedávno četl, že v nějakém Eurostatu, ale nemám tu informaci přímo z Eurostatu, jenom jsem to četl, že se to tam psalo, tak náš premiér je nejméně oblíbeným politikem v Evropské unii, vedoucí funkci. Já nevím, co přesně publikoval Eurostat, ale vím, co publikoval Centrum pro výzkum veřejného mínění při Akademii věd sociologickém ústavu a tam skutečně dělali jaksi takový ten meziroční dlouhodobý průzkum o oblibě jednotlivých vlád, ministrů, předsedů vlád a tak dále. A ze všech těchto parametrů vyšla Fialová vláda nejhůř. Ano. Od roku 2012, od času Nečase de facto, tak 13 dejme tomu, přes časy Sobotky a tak dále. Nejhůř. A já jsem se díval do těch třech těch čísel. Je to zajímavé se na to dělat třeba Petra Fialu jako premiéra, hodnotí pozitivně 4%. Nezobsedte se na mě, pokud by to bylo 26, já to teď nemám před očima. Je to zhruba čtvrtina. Zatím to 3/4 ho hodnotí negativně. Tu vládu jako takovou hodnotí, dejme tomu, je tam 30krát ku 65. To je ten poměr pro a proti. Když jsem se díval, a to byl průzkum, který se dělal rok a půl po volbách 21, to znamená s nějakým odstupem, už nějakou zkušeností s tou vládou, a tak jsem se podíval na podobný průzkum, který se dělal na jaře 2019, tedy rok a půl po volbách 2017. A teď se držte dobře, aby to nevypadalo, že tenhle proces si zaplatil Andrej Babiš, to bych opravdu nerad. Tak Babišová vláda měla ten výsledek v tom průzkumu, ve stejně jak se obsažném průzkumu, měla 47 ku 47. Úplně stejný procento lidí pro a proti. Na pozadí všech těch kampaní, o kterých jsme mluvili, proti babišovských všeho, a 4% nebo 5% bylo nerozhodnutých, nebo 6%, to je běžné. Ale jako ten posun je naprosto dramatický. Že prostě tu vládu, kterou dneska zatracujeme a přišíváme ji na krk všechny viny za všechno, tak by polovina lidí volila jakoby pro a polovina proti.
Dneska je to 1/4 ku 3/4, já myslím, že k tomu není co dodat. Já si to myslím taky, ale ono se není co divět, pane Žantovský, podívejte se, jenom tady se dělají škrty, ten balíček, dokonce se to nelíbilo ani Kalouskovi, a to je co říct, který nám tady tehdy důchodcům přidal 40 korun, výsměch úplně, tak se mu to nelíbí, ale hlavně se to nelíbí ekonomům, kteří nejsou protivládní, jo? To jsou mainstreamoví ekonomové, kteří tvrdí, že toto, co oni připravujou, totálně potopí českou ekonomiku, protože to ještě více sníží obrat ekonomiky vnitrostátně, jo? Která dělá největší HDP, největší podíl. Takže se nedívím, že tato vláda má takhle špatné výsledky, protože ona dělá špatné věci. A navíc, pane Žantovský, mohli jsme si myslet o těch politicích, kteří tady byli před nimi, že jsou hloupí, že jsou namyšlení, ale takhle hloupé politiky a hlavně političky, tak ty se hned tak nevidí. Já jsem si vždycky myslel, že paní Parkánová bude na tom slavné mrčení Kopeckého, kdyby hloupost nadnášela holubička, že by se znášela, tak že bude úplně nejvýš. Kde pak, ta je v suterénu. Nad tím se vznáší dvě postavy, paní Pekarová a paní Richterová. Já když je někdy slyším, tak já si říkám, pane Bože, do čeho si to duši dal? To je opravdu síla. Já myslím, že za to ani tak nemůže pohlaví těch žen. Ne, nemůže to pohlaví. Ale já myslím, že to je vůbec trend v té době, který zaprvé podlehl nějakému falešné iluzi, že když se tady udělá nějaká větší ohleduplnost vůči takzvanému slabšímu pohlaví, to se dneska nesmí říkat, že je slabší, jo, ono je silnější, ono je lepší, to bylo jako vůbec, jako žena slabší pohlaví, to je genderově nepřípustný, to já vůbec bych nevyslovil takovou myšlenku. Tak každopádně, že jim dáme větší zelenou a nakolotujeme to, ať už písemnou nebo nějakou nepísemnou formou, a prostě strčíme ty mocenský otěže do rukou lidem, jako jsou tyhle dvě dámy, a nejsou to jenom oni. Nejsou, by se nám nabízela paní Černochová, paní Němcová, paní Langšádlová, spoustu dalších takových zajímavých bytostí, který kromě je vlastního sebevědomí, který je nekonečný, jako nemají téměř žádné dispozice k tomu činit nějaká opravdu závažná rozhodnutí o budoucnosti naší země a našich obyvatel. To jako je úplně jedno, jestli tam sedí paní Richterová nebo její bratr Ferjenčík. Já si nemyslím o panu Ferjenčíkovi, že by byl výrazně disponovanější v tomto směru než paní Richterová. Ne. Jo, to já myslím, že prostě je věc určitý dobový módy a takový toho, a do jistý míry to i funguje, já myslím, že to je marketingový nástroj, že prostě na ty mladý voliče zejména to hodně funguje. Já třeba učím na vysoké škole jedný, kde tam učím politický marketing, a měli ty děti, ty studenti měli za úkol analyzovat volební kampaně některý, tedy podle svého výběru parlamentní, senátní, prezidentský, jaký chtěli. A jedna studentka tam jako popisovala velice dobře prezidentskou kampaň paní Nerudový. Už mi lezlo do pusy jméno Čaputový. Samozřejmě nikoli náhodou, jo, protože tam se samozřejmě hrálo na tu analogii s tím Slovenskem a na ten úspěch Čaputové ve volbách, ale jak i ta studentka poměrně velmi přesně odhadla, neúspěch paní Nerudový byl dán tím, že ona sice měla ty vstupní bonusy, že je to člověk mimo politiku, že je z akademické sféry, že je relativně mladá, že je to odbornice na ekonomii a že je to žena. To je hrozně důležité. Ano, že má je to velmi žena. Dobře zvládnout ty sociální sítě. Jenže ona to podělala prvním vystoupením v jakýkoliv televizi nebo mediální prostředku, protože na to nebyla připravená, neuměla to, prostě nebyla dobrá jako kandidátka. Jako absolutně to jako sklaplo.
Samozřejmě bychom se asi teď mohli bavit o tom, že tady byly nějací připravení kandidáti Fischer, Hilšer, Nerudová, Pavel a tak dále, a tak se jim dala šance, pustili se na trať a jak se ukazovalo i v průběhu, tak se pak ta investice od někud začala jaksi sumírovat na tu jednu adresu, a to byl teda soudruh generál, který se nám tedy stal hlavou státu. Ale myslím si, že kdyby se karta více vážila na stranu paní Nerudový, tak by to klidně mohla být ona, aby měla by k tomu všechny podobné zadání, jako měl ten Pavel. Takže proč o tom mluvím? To není věc pohlaví, to je věc prostě diletantismu. Naše vláda je složená z velké části z lidí, kteří nemají odborné předpoklady k tomu, aby vykonávali tu práci. Vemte si paní Lapšadlovou. To je bývalá provozovatelka penzionu, pak vystudovala rychlou školu v Kutní Hoře, jakousi politologii, ta škola je dneska v likvidaci, protože se tam prošustrovají peníze a tak dále, tak dále. To nebudu zavádět někam jinam tu debatu. Každopádně paní Langšádlová jako absolventka téhletý prapodivné školy se stala ministryní, kdyby se stala ministryní obchodu, tak ještě řeknu dobrá, ten penzion je taky svým druhou biznes. Ale ona se stala ministryní pro vědu a výzkum. No právě, no. To je přece neuvěřitelný. A já teda musím říct, že poprvé za celý ty léta, co o Langšádlové mluvím různě v médiích, tak poprvé jí mám velkou touhu pochválit. Protože od toho podzimu 21, co se stala ministryní, jsem o ní neslyšel jediný slovo. Ona se drží úplně stranou veřejného zájmu, nevylejzá, nevystupuje, nepředkládá žádný svoje nesmyslný návrhy, tak jako to dělala, když byla poslankyní za to v parlamentu. A já jsem vlastně rád, že ministerstvo, který je zcela zbytný, vede člověk, který se nevystrkuje, bere svoje peníze z mých daní a dá pokoj, aspoň mě neobtěžuje svýma nesmyslama. Tak to je vlastně už dneska takový to občanský minimum. Máte naprostou pravdu. Já už jsem si to taky všimnul, že paní Langšádlová, co se stala ministryní pro vědu, což je teda výsměch, tak všem vědcům, tak vůbec nikam nevystupuje. A já si myslím, že oni ji ani nepouštějí právě proto, aby ministryně pro vědu neukazovala svoji duševní úroveň veřejně. Ale my stejně všichni známe. Ale zeptám se vás, pane Žantovský, na jinou otázku. To byla ta otázka, kterou jsem vám chtěl položit a nedostali jsme se k ní. Od samého vstupu Andreje Babiše do politiky, tak se mu hází členství v KSČM, nebo v KSČ tehdy, se mu přičítá a mele se ty všichni novináři o tom melou neskutečně furt. Soud na Slovensku ho neodsoudil jako vědomého spolupracovníka STB, členský v KSČ on nepopíral, řekl, že bez toho by nemohl dělat v zahraničním obchodě a pořád to mají na talíři. Vysvětlete mi, pane Žantovský, jak je možné, že já jsem viděl ty materiály, které si unikly na ten internet, že kovaný komunista studoval vysokou vojenskou školu v Rusku, nebo tedy Sovětském svazu, studoval na špiona, tam jsou opravdu nejvíc prověřený lidi. Četl jsem toho hodnocení, který někdo vytáhnul a dal to na internet. Ofocil to. Jeho manželka vystudovala politickou vojenskou školu a působila jako politručka. Kdo byl na vojně, tak ví, že nejvíce nenávidění byli politruci a kontráši. A nikomu z těch, kteří tak nadávají na Babiše, že byl komunista, nevadí, že kovaný komunista v Rusku vystudovaný, v Sovětském svazu vystudovaný, tak že tam teďka sedí a jsou všichni z něj na větvi. Jak je to možný? To byl v jiné komunistické straně? Tak na to mě napadá jedna taková starší historka, kterou občas dávám k lepšímu, takže nemohu vyloučit, jestli jsem ji tu už v nějakém rozhovoru s váma nepoužil. Když tak mě zastavte, to je historka z doby opoziční smlouvy, kdy já jsem pracoval v poslanecké sněmovně jako odborný pracovník na zákonech o tisku, o církvích a tak dále. A tehdy se začalo hodně ventilovat mediálně,
že byl Vlastimil Tlustý tehdy předseda poslaneckého klubu ODS, tak jako neprozíravý a vstoupil do KSČ někdy na podzim 89. A tak jsem mu to tak jako dával za vinu a že je to špatně. A tehdejší ministr, v té době nebyl ministr, byl až za Topolánka, poslanec Kocourek, tehdy na to reagoval takovým docela hezkým bonmotem, který zněl takhle. Naši komunisté jsou lepší než vaši komunisté. Čímž samozřejmě dával najevo, že ty komunisti byli ve všech stranách, bývalí komunisti. Ano, ano. A že prostě si nemá kdo co vyčítat a ať si každý zamete před vlastním prahem. U toho Pavla je to, myslím, ještě dramatičtější, protože takhle, já upřímně odmítám podepsat větu, že studoval v Sovětském svazu, já to nevím. Vím, že studoval na špiona, viděl jsem ty záznamy z té školy, tohle to všechno. Ano, jako vím, jako na jakou funkci, na jakou práci byl školen. Vím, že byl předsedou základní organizace KSČ, vím, že měl samá úžasná hodnocení od svých nadřízených. To všechno vím, to není to, co věří na tajemství. To s tím Sovětským svazem neumím potvrdit, protože to nevím. Tak to jenom říkám jakoby na okraj. Ale fakt je ten, kdyby toho nebylo, tak je to úplně jedno. Protože tady si hrajeme zase na moralisty, že prostě u jednoho nějaké členství v něčem vadí a u jiného nevadí. No ale teď je to přece sakra celé o tom, že jsme z toho Pavla, který s proměnutím někdy připomíná postavu z muzea Madame Tussauds, takový hezky naondulovaný, ty vousky, vásky, všechno tak jako úplně ažur, bez hnutí, už jsem slyšel, že se mu říká Ken, taky má svůj asi nějaký důvod. Je prostě tenhle ten vzorový člověk, který byl vzorový v různých slova smyslech vždycky ve svém životě, tak jako se mu přece taková drobnost, že byl bolševickým lampasákem, funkcionářem a studovaným na špiona, to přece není důležitý. Podstatně je, že mezi tím pochopil, že správná je jenom ta naše liberální demokracie, že byl nějakou dobu ve strukturách Severoatlantické aliance. Už se přitom nezmiňuje, že ve stejné funkci toho předsedu politického výboru zastávali v 70. a 80. letech dva Němci původem, z nich oba byli tedy původem někde zaangažováni v německých branných silách za války. Jedno byl úspěšný letec, který se střelil asi 130 letadel spojeneckých za druhé světové války, druhý byl nějaký generál, nevím přes co, taky z Wehrmachtu. Takže jako to zase není tak úplně noblesní funkce, abychom jako ztráceli hlavu nadšením, že náš prezident právě v téhle funkci také zasedal, když vidíme, kdo jiný tam zasedal. Mimochodem tohle jsou veřejně zkontrolovatelná fakta, která prošla i médií, myslím, že byla v Echu 24 a v jiných médiích, a takže se to každý může zkontrolovat i se jmény. Nevím, prostě ten Pavel nám byl předhozen jako alternativa Babišovi. A já už jsem o tom mluvil. Kdokoliv z těch antibabišů by nám byl stejnou vervou vnucován jen s jinou retorikou. U Nerudové, že je to žena, akademička, ekonomka, bleble. U Fischera, že to je bývalý pracovník Havla, diplomat, bleble. U někoho dalšího zase něco jiného. Prostě vždycky by se nějaká ta malá násobilka kolem té osoby vymyslela, jako se vymyslela teď kolem toho Pavla. Myslím si, že je to o hlouposti, nebo o, no, nechci být takový ošklivý, neprozíravosti, nekrátkozrakosti mnoha voličů, zejména mladšího věku, že toho Pavla zkousli, oni už totiž ten komunismus nevnímají jako téma. Něco jsme ho opravdu prožili a prožili jsme ho jinak než jako součást těch dobových struktur, tak to cítíme, víme, jako tehdy jste měli jenom 2-3 možnosti, buď jste s nima, nebo jste přímo proti ním. Když jste s nima, tak z toho máte výhody, když jste proti ním, tak máte problémy. A nebo jste někde v té šedé zóně, jak o tom mluvila Šiklová, to je hezký pojem. A to nás byla většina lidí, kteří nesouhlasili s tím, co se děje okolo a snažili se to přežít jakž takž důstojně a v nějakých důstojných pracovních a životních podmínkách. Takových nás byla většina.
Já se k tomu hrdělásím, nebojoval jsem s nima, ano, vydával jsem někde nějaký časopis, ale to není podstatný, nebudu si hrát na gravě. Prostě nebyl jsem zavřený, nebojoval jsem s nima, na druhou stranu jsem u nich nebyl, odmítal jsem to, vždycky jsem to odmítl, nebyl jsem na vysoké škole, prostě jsem jako jediný v existenci, za existence té fakulty žurnalistiky. Takže mám na co být trošku hrdý, ale vnímám to jako úplně racionální jednání člověka v nějaké jiné situaci. A jestliže někdo racionálně jednal tak, že uchopil tu příležitost, stal se funkcionářem, studoval na špiona, nevím co, a prostě jako horoval za okupaci sovětskými vojsky v roce 68 a teda, jak se konec konců sám tam přiznával v nějakém tom, v nějaké té výpovědi, jak je to bylo báječný, jak to chápal, tak já, pro mě to není vůbec přijatelný představitel demokratické země, protože sloužil nedemokratickému režimu. Ten Babiš ničemu nesloužil. Babiš byl zaměstnancem podniku zahraničního obchodu, v podstatě také šedá zóna. Tak když někdo měl něco společného se zahraničním obchodem za komunistů, tak potvrdí to, co teď řeknu. Já jsem nebyl v zahraničním obchodě, ale měl jsem tam nějaké známé, nebo potom jsem zjistil, že tam působili, kteří jezdili třeba na, co já vím, chemický, potravinářský, nějaký veletrh někam, třeba do Německa, do Rakouska, a nutně museli podmínkou toho, aby tam zastupovali tu firmu státní, PZ-ku, tak bylo podmínkou toho, že potom se vrátí a někde se píšou, s kým se viděli, o čem mluvili a takovéhle blbosti. Jako na základě toho jim oni dělali různý čárky na těch estebáckých jako papírech. Nevím, v jakých měl figurovat Babiš, nerozumím jeho kauze, nebudu ji hodnotit, ale to, jakým způsobem se to na Slovensku táhne, znamená, že to určitě není tak jednoznačné, jak to podávají naši slavní novináři. No a jako přesně to se stalo mýmu kamarádovi, velice slušný člověk, milovník jazzu, organizátor jazzového života, takový opravdu jako z gruntu slušný člověk, který dělá na propagačním oddělení Pergolak, to jsou normální obyčejný firmy s nějakýma, co já vím, tvarovama, jogurtama, který jel jednou za nějaký období na nějaký takový veletrh, aby tam postavil stánek, nalepil tam loga té firmy a stál tam jako blázen celou tu dobu toho trvání a případně ukazoval ty jogurty. A tenhle člověk se po zveřejnění Cibulkových seznamů našel jako, že je agent. No to byla taková nepředstavitelná nespravedlnost. Čo já od téhle doby, co znám tuhle tu přenesenou zkušenost, jsem velice ostražitý, když někdo šermuje s těma různýma seznamama, agentama a tak dále. Jako zatím všichni mý známí, co vím, ať už to byl spisovatel Alex Koenigsmark a mnozí další, kteří byli naprosto neprávem osočeni, tak pokud měli tu trpělivost a peníze na advokáty, tak se z toho posláze vysoudili. Myslím, že se z toho vysoudil i Jan Kavan. Takže jako je to sporné a spoléhat na to jako na oficiální zdroje je velice zavádějící. Bohužel vykládejte tu dneska 20-letému voliči, který ani neví, co byla STB. To je pravda, jinak já jsem za minulého režimu taky nebyl zavřený, jenom jsem byl na hodinu vyhozený z práce a pak jsem 2 měsíce nemohl sehnat práci, protože se mě každý bál zaměstnat. A nakonec jsem teda skončil jako řidič nákladňáku. Ale zavřený budu možná v tomhle tom režimu. A jenom za akademickou debatu. A to je ten rozdíl, pane Jantovský. Tak víte co, za tomto režimu se taky zavíral za akademické debaty. Já znám trošinku z dálky ten váš tu kauzu s doktorem Skálou. Myslím si principiálně, že režim, který se uchýlí k tomu, aby kriminalizoval slovené slovo, je slabý režim a bojácný a bojí se, není si jistý v krampocích a jako snaží se prostě přehodit tu svoji slabost a nejistě to na někoho jiného. Mě to strašně vadilo už někdy před mnoha lety, to už bude možná 15 let, možná víc, já to teď fakt nevím, jestli na to vzpomenete určitě taky, to byla kauza nějakého 16-letého výrostka, nějakého takového jednoduchého studenta, který si doma někde v paneláku na počítači
psal nějaký blog nebo nějaký takovýhle nějaký výplod mediální, kde chválil a vynášel do nebe komunismus, Lenina a tak dále. A protože to zveřejnil, prostě pustil to do internetu, tím pádem to se to stalo veřejným, tak ho skutečně obžalovali, obvinili a soudili a dostal ten mladík nějakou podmínku tehdy za to, že šíří tedy jako myšlenky, které náš režim tedy postavil mimo zákon. Stejně tak mě strašně vadilo, a to jsem fakt, nejsem komunista, už vůbec ne, jakkoliv spřízněn s nějakýma myšlenkama nacismu, ale vadilo mě, že prostě jsem viděl, to už je taky spousta let, kauzu, kdy prostě nějaký náckové, nějaký plešatý pitonci s nějakýma nášivkama si pronajeli hospodu, kde si na venkově, tam si uspořádali vlastní večírek, tam se zežrali, hajlovali a vyklikovali nějaký pitomosti, ale zcela mimo oči veřejnosti v soukromém pronajatém sále nějaké putiky a dělali si to v soukromém prostředí. Nedělali to na náměstí, aby tím pobuřovali svět. Jako ukájeli si tím vlastní frustrace a tak dále. A oni byli také kriminalizováni, oni byli také posuzováni z hlediska trestního zákona. A mě to prostě vadí. Protože když jednou postihnete nějakého mladého komunistu nebo blbého nácka za slovní podotýkám vyjádření něčeho, no tak pak můžete za to tež postihnout politika nebo novináře nebo kohokoliv a potom vlastně za cokoliv. Dnešní vláda nám chystá zákon, který všechny tyto takzvané činy přenáší pod škatulku jako ohrožení bezpečnosti země. Takže vy, když řeknete něco, jako třeba ta učitelka, co jí teď taky soudějí, že se vám něco jeví nějak a že to je třeba v rozporu s tím, jak to podávají oficiální média a politické kruhy, no tak prostě se dopouštíte činu ohrožujícího bezpečnost země. Ano, ano. To, že vy to řeknete do rádia, který poslouchá, dejme tomu pár stovek nebo jednotky tisíc lidí, tak já nevím, jestli tyhle ty vaše posluchači mají nějaký vliv na bezpečnost naší země. Krom toho, když už si někdo naladí vaše rádio, tak ví, do čeho jde a tuší, jaké myšlenky tam uslyší. Člověk už zřejmě sám o sobě je bezpečnostním rizikem pro tuto zemi, kdybychom tedy vzali doslova dikci toho navrhovaného zákona. No mně to prostě přijde celý jako absurdní a jako fakt jsem si nemyslel dlouho, po roce 89 jsem si nemyslel, že toho se dočkáme. Já proto mám takovou ještě jeden příklad. Já jsem dlouhá léta pracoval pro Český rozhlas a dělal jsem tam mimo jiný taky cyklus, který se jmenoval Politická literatura na českých pultech. To byl hezký cyklus. Vzal jste knížku, která byla třeba politicko-ekonomická, filozofická, historická a měla nějaký vztah k tomu dnešnímu politickému životu světa a běhu. Tu jste vybral ukázky, tam ji někdo načet, vy jste to okomentoval, dal do toho do nějaké souvislosti a teda a teda. A vznikla 50. Českého rozhlasu 6 tehdy. Hezký proto to bylo. A já jsem v roce 2005 do toho cyklu, kromě jiného, mnohého jiného, taky dal knížku jistého Ibn Varaka, což je pseudonym člověka, který byl prostě odpadlíkem od islámu, žije ve Spojených státech a napsal knížku Proč nejsem muslim. Ta knížka vůbec nebyla protimuslimská. Ta jenom popisovala věrohodně pravdivě, jak se základní ikonická nařízení Koránu, hadísů a podobných knih promítají do běžného života muslimského světa. A on tam zdůvodňoval, proč, s čím je v nesouladu bytí žen a nevím co, prostě ze vraždění židů a odpadlíků a tak dál. Fatvy na lidi jako ten slavný spisovatel britský a raždý. A jako velmi racionálně to uspořádal do nějakého souboru argumentů. Tak já jsem z toho udělal ten pořád. Uvedl jsem to do souvislosti, že prostě to není jaksi
žádný islamofobní spisek, že to je prostě v podstatě historicko-filozofický traktát. Odvysílalo se to, pak to vysílali v létě, protože v létě se natočili pořady toho cyklu z úsporných důvodů a dělali se reprízy. A na základě žádostí posluchačů bylo jenom za to jedno léto tento konkrétní pořad reprizovaný třikrát. A já jsem si potom někdy v roce 2015, 10 let na to položil otázku, Hergot, kdybych já teď přišel za tím odpovědným redaktorem a přines mu tuhletu knihu, tak on se na mě bude dívat jako na zločince. Ano. Teď mě nechá zatknout, co to tady jako provozuju za islamofobii a já nevím co. Takhle se změnily ty poměry. Ano, takhle se strašlivě prohlubila ta nenávist, to nepřátelství, ten vnitřní boj politický vokorita, protože vždycky šlo hlavně vokorita i v těch 50. letech a devoni. Takže já teďka tady mám, nedostali jsem skoro na posluchače, omlouvám se, první SMS. Dobrý večer ve spolek. Zajímal by mě názor pana Žantovského na knihu Analýza 17. listopadu z roku 1990 od Miroslava Dolejšího. Do jaké míry je relevantní? Děkuji a přeji hodně zdraví a nevzdávejme se, píše Jiří Langmajer. Tu studii znám ji od roku 90, protože poprvé vyšla tehdy, tehdejším českým denním tisku a už tehdy vyvolala značnou odezvu z toho Havlovsko, nevím jakého tábora. A já mám s tím, vůči tomu Dolejšímu mám jistou úctu, protože to člověk, který byl vzdělaný a jako hodně si i za toho minulého režimu jaksi odkroutil, abych tak řekl. Ale na druhou stranu mě strašně vadilo a vadí do dneška a jsem vždycky na to alergický, je jakkoliv nejsem židovského původu, když někde objevím jako poentu veškerého uvažování, že za to můžou Židi. A bohužel ten Dolejší se uchýlil k této argumentaci, která je podle mě argumentací kruhem. A vždycky mi to připomene takový starý protektorátní vtip, smutný vtip, jak se potkají ty dva a Novák s Pokorným, to je jedno, a ten Novák říká, helejte pane kolego, to je dneska strašně v čem žijem, vidíte, to je děsný a za to můžou Židi. A Pokorný říká, no a cyklisti. A Novák pokračuje, no a ta drahota dneska, to je děsný, za to můžou Židi. A ten mu říká, a cyklisti. A takhle se to několikrát opakuje. A Novák říká tomu Pokornému, hejte, a proč cyklisti? A Pokorný mu říká, a proč Židi? Takže takhle to je, jo, jako proč Židi? To, že světový bankovní kapitál drží v rukou židovské rodiny, neznamená, že Židi způsobují veškeré zlo na světě. Proto já jako Dolejšího analýzu neumím brát vážně, protože mě v tom brání tenhle ten jeho předsudek, který mu propadnul a který si myslím, že není dostatečně analyzovaný a už vůbec nezdůvodněný. Já tady po celých pomalu 10 let, protože jsme vysílali ještě na jiném rádiu, než jsme začali v roce 1915 tady, tak já se otázce židovství vyhýbám z jednoho prostého důvodu, protože ji nerozumím. Já nejsem ten typ člověka, který by na první pohled říkal, to je žid, to není žid. Já zkrátka hodnotím lidi podle jiných kritérií. Já to nepoznám, jestli je někdo žid nebo není. Je mi to úplně jedno. Ale já poznám, jestli ten člověk je dobrý, když se ho znám, nebo není dobrý a podle toho hodnotím ty lidi. Takže tady mě lidi taky píšou, kolikrát posluchači, proč neuděláme pořadu nějakých božidech. Mně to taky nejde, o to. A to nejsem židovského původu, vůbec ne. Takže takhle jdeme na další otázku. Jen co to tady, protože se nám blíží konec. Dobré večer, pane Žantovský. Myslíte si, že když ano, Babiš v příštích volbách vyhraje, tak sníží nebo zruší daně a poplatky, které pětikolka zvýší nebo zavede? Já si myslím, že ne. Maximálně přidá jednorázově důchodcům nebo něco na ten způsob a pořádně to médií zveřejní. Děkuju za odpověď, Tomáš z Vysočiny. Já zdravím Tomáše z Vysočiny. Strašně mu závidím, že tam teď je. Já tam mám chalupu mezi Svratkou a Sněžným na Moravě, naše rodina. A strašně bych tam toužil bejt, protože ten kraj miluju, takže pápa na Vysočinu panu Tomášovi,
Děkuji za velice upřímně a jasně položenou otázku. Pokusím se stejně upřímně odpovědět. Pokud by Babiš vyhrál volby, tak bude mít jeden veliký problém, a to je koaliční potenciál. On by skutečně musel vyřešit, jak se dá dohromady s někým podobně silným. Otázník je nad tím, zda to bude SPD, že tuto příležitost měl v roce 2017 a vzdal jí jako těsně před špagátem, tak řek, cílovým tam mohla vzniknout vláda ANO a SPD a on to z mnoha důvodů nakonec neudělal a spolehl se na slabší ČSSD a podporu komunistů. Jestli teď bude SPD v takové formě po dalších volbách, já neumím odhadnout, to fakt nevím, bude záležit hlavně na SPD. Další strany jsou méně procentní, ať už by se do parlamentu dostali, já bych jim to přál, ať už je to Trikolor, Pro nebo kdokoliv podobný. Určitě by to bylo oživení pro tu scénu, ale nebyly by podstatní pro tvorbu vlády a tvorbu vládní politiky. Takže z toho všeho, co říkám, vyplývá, že jediný partner relevantní pro ANO je ODS, to znamená, ale že by se ODS musela zbavit svého dnešního vedení. A možná i ANO. Možná i ANO by se muselo zbavit toho vedení. Ještě vysílá. Já se omlouvám tady. Manželka měla nějakou potřebu něco. Takže možná by se ta změna musela vykonat na obou stranách. Ale opravdu to je věštění křišťálový koule. Nicméně cokoliv by příští vláda udělala, musí to být potvrzený silnou většinou. A ta vznikne z dalších voleb. Uvidíme. Počkáme, jak vůbec ty volby a jestli vůbec budou. Jinak, pane Žantovský, protože se nám naplňuje čas, tak v první řadě vám za celý tým Svobodného rádia a věřím i že za naše posluchače, tak vám přejeme brzké uzdravení, abyste byli znova fit, protože když není zdravý, tak to je to nejhorší, co může být. Člověk nemusí mít peníze, člověk nemusí mít úspěch, člověk nemusí mít dobrou práci, to všechno se dá přežít, ale když není zdravý, tak to stojí za prd, já to znám. Takže vám to ze srdce opravdu přejeme a děkuji, že jste se obětoval tady ty dvě hodinky s námi povídat. Bylo to zase velmi pěkné a já vám zase, pokud budu moci ještě vysílat, tak bych se zase někdy ozval. Tak já budu moc rád, děkuji za pozvání, děkuji za pozornost všem našim posluchačům a posluchačkám, ať už jsou na tom celém širém světě kdekoliv. A těším se zase někde na slyšenou. Mějte se fajn. Mějte se hezky, dobrou noc. Tak vážení posluchači, to bylo dnešní povídání s panem Petrem Žantovským. A já jenom upozorňuji, že zítra od 19 hodin tady bude a předpokládám, že ve studiu europoslanec Ivan David, se kterým si chci bavit o tom, co se děje v Evropském parlamentu a vůbec o té globální politice celoevropské a o dalších věcech. Takže já si myslím, že Ivan David je nejlepším europoslancem, kterého kdy Česká republika měla, protože as jediný podává podrobné informace o tom, co se tam děje a to se některým lidem hrozně moc nelíbí. Takže to bude zítra od 19. hodiny. Ale od 17. hodiny můžete poslouchat další pokračování skvělé knihy je to literatura faktu o Titaniku. Takže kdo bude mít zájem, tak zítra od 17. hodiny. Já se s vámi také loučím a ať se vám další pořady Svobodného rádia líbí a ode mě už je jenom přání klidné a dobré noci.